Noci mě tady hlídala smečka asi 4 psů, se kterými jsem se skamarádil. Tak dneska jsem si připravil takovou menší výzvu. A rád bych ujel 169 km. Čímž bych tak trošku uvolnil to časové napětí, které mě tady teďka tlačí a je to dost nepříjemné. A to proto, že tam je potom taková velká mezera mezi kempy. A já bych ji rád překonal už dneska. A potřebuji dohnat ten včerejšek. Hodlám to udělat asi tak, že se nebudu zdržovat ničím. Jíst budu víceméně ze zásob, co mám. Možná se stavím do restaurace na nějaké pořádné jídlo. Se nezabloudím jako včera. Vidíte kanály bez deklů? To je tady naprosto normální. Teď jsem potkal tenhle ten skutrový gang z Česka, ze Šumperka. Tak krásná silnice skončila a teďka pokračuje jako dálnice. Já tam také dilema. Vyzkouším jet v Albánii po dálnici, což je tady přímo, anebo si to budu objíždět po takových hnusných cestách. Tada! Musím říct, že ta dálnice je pro cyklisty mnohem bezpečnější než všechny ostatní silnice tady, protože tady je široká krajnice. Vidíme místního cyklistu, zdraví, jako všichni tady, a krásné hory a začíná pršet. By mě zajímalo, jak ty řidiči přečtou. Budu odbočovat směrem k pobřeží. Takhle vypadá místní řeka a smrdí jako žumpa. Jupí, ať je dálnice. To nevypadá dobře. Jsem už unavený, jsem na cestě 3 hodiny a ujel jsem 56 km. Teďka jedu po něčem, co se tváří jako dálnice, ale není to dálnice.
ale možná je to chyba, protože navigace mi tady našla jinou cestu a asi bude klidnější. Říká, potřebuji jenom najít sjezdy. 4 kilometry. Tak mám pocit, že tentokrát mě navigace dostala do pasti. Prý mám jít tady, jenomže je to zarostlé. No a už přemýšlím, kudy to oběd. Tak tady je ta objížďka, vede trošku do kopce. Tady je jenom jedna možnost, jak to projet, a sice rychle. To město celé tak nějak smrdělo strašně odpadem. Chuť, to bylo úplně nechutné. Ani na jídlo jsem neměl chuť. Abyste si v Albánii vymysleli jenom to nejhorší, tak se podívejte, že tady tohle to centrum města je zrovna krásné. Tak tady toto je silnice Š4, po které chci jet. Tak toto není dobrý. Ona to je asi dálnice. Č4 je dálnice. Po té dálnici si to nelajznu, protože ta krajnice tady je fakt úplná pytel. Takže se prostě kousíček vrátím a pojedu po té hnusné klikaté cestě. Tady se to jinak jede, tady to je parádička. Občas nějaké auto a koupil jsem si kukuřici opékanou. Od jedné takové stařenky, která vypadala tak trošku jako Ježibaba. A byla to hodná Ježibaba. Prší, tak abych nemoknul zbytečně, tak ještě postačím. Vzhledem k tomu, že ty mraky jsou takové roztrhané, tak předpokládám, že to za chvíli přijde. Docela se po tom povrchu dobře jede, dá se tady rubat 14. Mě to hodilo na úplně starý rozpadající se betonový most. Problém je, že tady i takové cesty vypadají na mapě normálně. Tak jsem se dostal z té polní cesty na asfaltku a zrovna začalo docela dost pršet. Tak jsem se na nic neptal a zajel jsem do takového přístřešku, tam popíjeli pivo a tak jsme si pokecali.
Nejdřív jsme nemohli najít společnou řeč, pak jsme přišli na to, že oni umí italsky, já umím italsky, tak jsme si pokecali italsky. Tak jsem posledních 8 km fest zmoknul, no nicméně vozík jsem měl zakrytý, brašnu jsem zakryl, zatěl jsem zuby a jedu. Zbývá mi už jenom 2 km do kempu a jsem tak trošku víc osvěžený, než by mi bylo milé, ale je to v pohodě. Kemp Mbrostar KP191 neexistuje. Nejsou tady po něm žádné stopy, nic prostě, tady nic není. Tak jsem se dal do pohody, do suchého jsem se převlekl, najedl jsem se, napil. No a rozhodl jsem se, že budu absolvovat dalších 55 km do kempu. Je čas na malý update. Nakonec jsem se rozhodl, že po dálnici A2 nepojedu, protože tam byl docela provoz. A taky jsem zjistil, že paralelně vede silnice Š4, naše stará známa, která tady ovšem už není dálnicí. Jsem tady už asi 15 km nepotkal žádné auto, což je super. Tak jsem si tady zastavil uprostřed cesty. Všechny světla jsou poměrně daleko. Venku je příjemných 21, už je sucho, fouká lehký vánek. Jsem nakonec rád, že jsem jel dál. Tak projíždím teďka už spícím městem Vlore a cestou sem mě prohnali psy. Jeden z nich byl obrovský a on byl za branou, za plotem, ale jak mě viděl, tak se prodral ven pod branou a začal za mnou petat takovou rychlostí, že jsem mu sotva ujel. A to jsem měl zrovna z kopce. Jsem tu měl jako opravdu velký strach. Vytáhnul jsem si pepřový sprej. Teďka vozím v kapse pepřový sprej. No lidi, je to tady nádherné. Jsem v tom Vlore, jedu podél pláže. V ruce mám pepřový sprej, protože tam byla celá smečka těch psů. Oni si možná proto víc dovolují. A tam byl jen takový hajzl a on normálně útočil jen auto. No a já jsem potom projížděl tím místem, kde oni byli. Prostě tady jsou šiletovali psi, ale jinak je Vlore moc krásné město. Takové čisté na rozdíl od všech ostatních, co jsem tady viděl. Vidíte to? Vlora camping. Já jsem to dokázal. A najel jsem 219 km.